Tomáš Zídek, už jsem zase tady! Pro další obsah koukněte na tomaszidek.com. Bang! Tak já vítám všechny posluchače mého podcastu a dnes je tady se mnou opět Antonín Dolák, filozof z Brna. Tondo, já jsem se na to dneska strašně těšil. To jsem, Tomáši, velmi rád. Já jsem na tebe taky vzpomínal příběhu, o čem se budeme bavit a že minule to bylo dobré. Bylo to dobré a to potvrzuje zpětná vazba od několika lidí, která se mi dostala po tom, co jsme zveřejnili ten poslední díl. A byla to další motivace pro to pokračovat v našich rozhovorech a vymyslet tady něco zajímavého. Výborně. Na to bude ku prospěchu lidem. Co je teda dnešním tématem? Tak při tom běhu jsem uvažoval, ty jsi to stanovil pěkně, argumentace, a že tam nelze pominout emoce, to znamená i psychologii argumentace. Ta je možná ještě zásadnější než ty formální argumentační chyby. Je tam problém s naší psychikou, když argumentujeme. Že problém s psychikou. A formální argumentační chyby. Takže na co ty bys chtěl dneska soustředit? Já jsem se na to záměrně nepřipravoval, protože jsem si řekl, že než školomecky dělat nějaký katalog argumentačních chyb, je lépe, když vzpomenu na ty chyby, které fakt jsou nejčastější, které si dobře pamatuju, protože sám jsem se jich dopouštěl nebo dopouštím a dopouští se jich ostatní kolem mě. Protože mám zkušenost takovou, že i ti, co třeba mě učili argumentaci na různých institucích a tak, tak sami se dopouští chyb argumentačních a já taky. A nejčastěji to není tehdy, že bych já nebo oni jsme neznali ty formální pravidla, ale spíš právě pod vlivem emocí, pod vlivem nějaké emocionální zaujatosti. A co bys tady dneska chtěl teda docílit, aby si řekl, že to bylo užitečné zase pro posluchače? Tak jako za sebe bych chtěl odvykládat, můžeme pak vykládat i to, co chceš ty, ale odvykládat jakoby dvě části. Jedna věc je emoce argumentace a druhá jsou právě ty nejčastější argumentační chyby. Jak by to mělo být užitečný pro posluchače? Posluchači nebo diváci mají různé názory, různé pohledy na svět a většinou pro ty názory nebo pohledy mají nějaké důvody, nějaké argumenty. Mají je nějak zdůvodněné. A ty pohledy na svět a názory ovlivňují jednak to, jak se o nich pak hádají na Facebooku a na Twitteru a v kavárně, ale taky ovlivňují třeba to, že se rozdělí rodina kvůli tomu, že se rozhádají kvůli Zemanovi nebo uprchlíkům, a ovlivní i potom třeba to, jak žijí, jestli třeba myslí, že hlavní je rodina, nebo že hlavní roli ženy je být matka, nebo naopak si to vůbec nemyslí. A ovlivní to i jejich reálný život. To znamená, ty názory, které zastávají, můžeme jim říkat třeba teze, že se dají vyjádřit v podobě nějaké teze, to znamená jednoduché oznamovací věty, tak tyhle ty názory stojí na nějakých argumentech, na nějakých důvodech. A často ty argumenty jsou, můžeme říct, biasované. To je takové slovo jako bias, se to anglicky píše v měkké i, a znamená to, ono se někdy říká chyba, ale já bych spíš řekl zkreslení. Kognitivní zkreslení nebo poznávací zkreslení. To znamená, je tam spoustu emocí a ty lidi zastávají ty názory, ty teze, tedy vlastně nejenom pod vlivem těchto argumentů nebo důvodů. Můžeme mluvit o důvodech, jo? To je vlastně to podobné. Teorie argumentace můžeme chápat jako teorii zdůvodňování. Nakonec vlastně ten Robert Brandom, který tě zaujal, protože vychází z pozdního Wittgensteina, tak si myslí, že celá racionalita je jazyková hra, jejíž hlavním pravidlem nebo jejíž hlavními pravidly je to, že my udáváme důvody, argumenty a naopak je požadujeme od svých názorových oponentů.
Jenomže my udáváme ty důvody jako ty logicky čisté, racionální a často nemluvíme o těch emocích, které tam jsou a kvůli kterým my ty důvody zastáváme. A tam se dostává ke slovu prostě Sigmund Freud a ta jeho teorie racionalizace. Že my často uvádíme ty důvody pro věci, které si chceme myslet, nebo že zastáváme ty teze z emocionálních důvodů a ty důvody takzvaně racionální, nebo i skutečně racionální, tam hledáme jako dodatečně, aby se nám to hodilo, aby nám to jako sedlo do toho, k čemu chceme dojít. Proto vlastně nejlepší asi kritérium racionality je to, co jsem možná už i říkal, co má ten brněnský filozof doktor Votava, že pro něho je testem, že opravdu racionálně argumentuje, když dojde k něčemu, k čemu nechce dojít, k čemu se vyloženě vzpírá, jo? Že jakoby nechce, aby to takhle bylo. Že vyloženě cítí ve střevech a ve vnitřnostech ten gut feeling, to ten vnitřní pocit útrobní, cítí, že to tak nechce, aby to takhle bylo. A pokud ho k tomu dovede rozum proti jeho vůli, proti jeho chtění, tak se ukazuje, že to je asi rozumový úsudek. Zatímco pokud naopak si tady my odkejveme něco, k čemu vlastně chceme dospět, co jakoby si chceme myslet, tak je evidentní, že ten náš úsudek zřejmě nebyl úplně veden rozumem, ale mnohem víc emocemi. A že si tam hrajeme na nějaký akademický racionalisty, ale ve skutečnosti jenom si zdůvodňujeme to, co si chceme zdůvodnit. Takže bys chtěl mluvit v první části o emocích při argumentaci, v druhé části zmínit nejčastější argumentační chyby a divákovi by to mělo přinést nějakou informaci o tom, čeho by se měl vyvarovat, jelikož argumentace neboli zdůvodňování ovlivňuje každýho život, protože každý má nějakou tezi, která je zdůvodněná, a měli bychom se vyvarovat teda zkreslení. Ano. Divák nebo posluchačka žije nějak svůj život na základě toho, že jedná podle toho, čemu věří. Jo. Tam se mluví vlastně o beliefs, o přesvědčeních, o plurál, jo, beliefs, to znamená to anglicky, že jo, buď víra nebo přesvědčení, to je právě krásné slovo, že to jako spojuje obojí, víru i přesvědčení. A každý z nás má vlastně systém beliefs, systém přesvědčení. A ta přesvědčení jsou v nějaké hierarchii, některá jsou obecnější, některá konkrétnější, některá jsou zásadnější, některá nepodstatná. S některými spojujeme svoji identitu. Jo, že někdo říká, já jsem volič Trumpa, já jsem liberál, já jsem marxista, já jsem levičák, já jsem TOP 09 a tak. To znamená, na něco se vážeme mnohem osobněji, a to je taky mimochodem jeden možná z největších problémů, že když třeba já budu mít nálepku levičák, nebo budu mít nálepku marxista, nebo liberál, nebo naopak, já nevím třeba, co to je jedno, a pokud se s tím spojím, jako že to je moje ego, že to je moje identita, že budu mít jakoby sebenáhled na sebe, jako identitu, jako totožnost, že tohle to jsem já, tak když pak někdo bude kritizovat, dejme tomu, že teda budu třeba neoliberál, jo, pravicový neoliberál, a někdo bude kritizovat neoliberalismus, že to je prostě to nejhorší, tak samozřejmě já budu emocionálně velmi silně reagovat, protože se to bude dotýkat jakoby mě, jakože budou útočit na mě osobně. Tomu Susan Blackmoreová v teorii memu říká, že vznikne jakoby v nás komplex memů, tedy jakýchsi kulturních informací, a ten taková jakási jejich zmuchlanina nebo jakýsi jejich složený objekt, říká se tomu memplex, jako komplex memů. A když se ještě nabalí na ego, tak to je memplex zvaný egoplex. To znamená komplex napojený na ego, memplex egoplex. To má v teorii memu, je to přeložený, dobrá kniha. A potom takovýchto jako názorů se velmi těžko budu zbavovat, protože kdo na ně bude mířit, tak se mi bude zdát, že míří přímo na mě. A že se musím bránit, často velmi agresivně. Dejme tomu, že budu popírač třeba, já nevím, nebo takhle. Buď budu třeba antirouškář, nebo budu vítač uprchlíků, nebo budu, já nevím to. A ve chvíli, kdy někteří budou prostě mluvit jinak než já, tak je budu vnímat, že jsou z jiného kmene, že jsou to jiní lidé, horší lidé, cizí lidé, kteří vlastně na mě útočí a já jsem v jiném kmeni a teď tady budou ty mezikmenové války. Ale vlastně to, co si teda ten divák nebo posluchačka má odnést, je to, že
aby se zamyslel nebo zamyslela, jaké vlastně názory zastává a proč je skutečně zastává. Tady vlastně zmíním toho opět toho doktora Votavu, on teď se zabývá v efektivním altruismu něčím, čemu se říká double crux, což je jakási teorie, která se snaží zjistit, proč oponent zastává právě to, co zastává, co je ten hlavní důvod, proč to tak má. A kdyby třeba zjistil, že ten důvod neplatí nebo byl oslaben, tak jestli by byl ochoten tu teorii svoji nebo tu svoji tezi opustit. Já tam vlastně odkážu diváky, posluchače, on to právě ten Honza Votava hodně rozebíral v jednom live streamu teď o Vánocích se mnou, takže tak kdo by měl jakoby hlubší o to zájem. Já sám, on je to poměrně nová teorie, to znamená, já na ní nejsem takový odborník jako on, ale on to tam jakoby svými slovy sám vykládá. Teď to hodně, jako, hodně to valí, kdybychom řekli tady brněnsky schválně, že to hodně valí ve světě tady tahle ta teorie. A je to tedy, když si dáte prostě na YouTube dolák a dáte si pravidla diskuze, umělá inteligence, tak tam to najdete, ten double crux. Prostě jde o to identifikovat, proč si ten oponent myslí to, co si myslí. A jestli, jaký je ten hlavní důvod, jo? Že třeba, nevím, třeba někdo odmítá uprchlíky. A teď proč? Jakoby on může zmínit spoustu různých důvodů a zmíní, že ho vysype z rukávu spoustu, ale aby mi řekl to hlavní, co kdyby neplatilo, tak by byl ochoten změnit názor. Jakoby ten úplně ten kořenový nebo jádrový důvod, který by byl tak jako pro něho zásadní, že kdyby prostě neplatil, kdyby se zjistilo, že... A příklad, úplně hloupý příklad, jo? Že odmítá uprchlíky a zjistí se, že to odmítá třeba nějaká paní z vesnice, protože si myslí, že uprchlíci jedí děti. Že to je pro ní to emocionálně, co jí rezonuje. A kdyby zjistila, že uprchlíci nejedí děti, tak by je třeba přestala odmítat. To znamená, mělo by to víc jakýmusi sebezpitu pro diváky a pro posluchače. Říci, tak co já si vlastně myslím a proč si to myslím a co z těch důvodů, pro které si to myslím, je racionální a co jsou moje emoce. Co jsou moje emoce. Protože my tam máme strašně silné emoce. A typicky, Tomáši, vlastně my se musíme snažit působit příjemně. Protože když ne, tak ve chvíli, kdy působíme na ty diváky nebo posluchače nepříjemně, můžeme být chytrý a mluvit strašně krásně, ale ve chvíli, kdy na ně budeme působit třeba umělé nebo falešně, nebo já nevím, tak už hned ty naše argumenty budou přijímat s mnohem menší jako pravděpodobností. Prostě člověk bohužel přijímá od toho, kdo je mu sympatický, tak to přijme mnohem víc. To znamená, když je třeba hezký, mladý, vysoký, nebo naopak působí třeba jako archetyp starého mudrce, to taky může být, jo? Vousy, starý mudrc, zasloužilý profesor. Zatímco, když prostě na vás ten člověk působí nesympaticky, tak může mluvit velmi dobře a stejně to nepřijmete. No. A my to podceňujeme. My si totiž myslíme, že my takový nejsme. Že takový jsou jenom ty lidi kolem nás. A já dám třeba příklad za sebe, jo? Sebekriticky. To mě správně kamarádka upozornila. Já mám velmi rád názory profesora Jaroslava Flegra. Jo? Velmi. Myslím si, že má většinou velmi dobré názory na koronavirus a tak. Ale sám jsem chyboval, že jsem mu až moc fandil na podzim, kde on jakoby přestřelil nahoru počty mrtvých. Takže sám jsem prostě měl k němu tak velkou sympatii, že jsem nebyl ochoten ho opustit v tomhle jednom bodě konkrétním a hájil jsem ho až přehnaně. Prostě jsem tam měl emocionální bias, emocionální zkreslení. Prostě mám ho tak rád, tak jsem jim sympatický a jinak myslím, že je prostě velmi dobrý. Ale to se na to právě nelze dívat černobíle buď a nebo. Prostě i ti nejlepší z nás dělají chyby. No a mně přijde to rozdělení teda na ty argumenty racionální a emoce trošku umělý.
Je teda možný podle tebe oddělit emoce od racionality, protože už jenom ten koncept jako těch emocí je otázka, co to vůbec znamená, jak bys to definoval. Ono můžeš říct, že když se ti stane něco krásného, tak máš pozitivní emoce a když něco špatného, tak máš negativní emoci, ale taky by se dalo říct, že máš kontinuálně nějakou emoci, že od té doby, co ses narodil, v podstatě když spíš, tak máš nějakou emoci. Takže něco, co tady je po každý a furt s náma. A tady mi přijde jako, že vůbec jako, co by to znamenalo, to oddělení těch emocí v tady té dnešní jako debatě. No, já si myslím, že to jde oddělit. U člověka moc ne, ale u AI to půjde úplně. A u nás už zčásti taky. U nás zčásti taky. Ve chvíli, kdy prostě člověk uvažuje, že je mu to úplně jedno emocionálně, jak to dopadne, nesejde mu na tom. Nevybere si předem ani jako nevědomě nějakou z těch stran, ke které by chtěl dospět. Prostě dejme tomu, že by ti bylo úplně, Tomáši, ukradený, jestli teda vést brutálně tvrdá opatření na koronavirus, nebo to všechno úplně promořovat a rozvolňovat. Úplně by ti to bylo volné, úplně apaticky. A jenom by si prostě měl jedinou vášeň, ta by byla povolená, dojít k pravdě. Přijít na to, jak to teda je. Co je správně. Co je pravda. A tehdy si myslím, že takovýto úsudek by mohl být logicky čistý a krásný. Protože by byl motivován emocí, sice emocí dojít k pravdě, padni komu padni, ať to stojí, co to stojí, byť bych zjistil, že jsem se celý život zcela mýlil. To je mimochodem pravá filozofie. Láska k pravdě, láska k moudrosti. Padni komu padni. Třeba zjistím, že jsem celý život byl naprosto omezený a zaslepený ignorant. A věřím, že teda ta AGI, ta umělá superinteligence, prostě takhle bude nastavena do značné míry a bude jí jedno, prostě, která strana sporu je sympatičtější, jestli jsou milejší lidi na jedné straně, nebo tam jsou hlavně ženy, nebo tam jsou hlavně černoši, nebo muslimové, nebo běloši, nebo muži, jestli to bude mužský šovinismus, nebo feminismus, bude to úplně jedno. Bude se na to dívat úplně jako všichni stejně, je to jedno, jo? Černoch, bílej, rovnost, je to jedno. Tak pak si myslím, že to jako je, možné je, no. Protože to, co to jsou emoce? Emoce jsou vlastně, oni nás, to je z movere, že jo, stejně jako motivace, pohyb, emoce, motivace, to má podobný základ. Prostě nás to někam žene, nějakým směrem, nějakému jako táboru. Strach nás žene, že se budeme chránit a bránit a sympatie, že budeme fandit, nadržovat, že jo, nadržovat. Všichni nadržujeme. Pořád nadružujeme. Antipatie, že naopak budeme hejtovat a demonizovat. To zkresluje úsudek. Já si emoci představuju, já si rozum představuju, jako když hraješ kulečník a teďka fakt krásně ta koule jede rovně, nádherně. To je rozum pro mě, jakože racionální úsudek. A do toho emoce si představuju, jakože by tam byl někdo pod stolem a nakláněl ten stůl a snažil se ovlivnit ten rovný směr, rovnou trajektorii té koule, anebo tam byli nějací foukači, který jakoby ze strany foukají, aby to kouli jakoby vyklonili jiným směrem. A ty teda říkáš, že pokud by měl někdo jedinou emoci, která by byla láska k pravdě, což by byla filozofie, čistá filozofie, láska k pravdě, tak tady v tu chvíli by teda nebyl jeho úsudek zkreslen žádnou emocí. Tak člověk není stroj, to znamená, bohužel, my nemáme sebetransparentní mysl, takže nikdy nemůžeme vědět, co se v nás všechno odehrává v nevědomí, v nevědomých mozkových oblastech. Takže i tam si myslím, že by to zkresleno bylo, jo? Ale míň. Zvláště tehdy, když by to bylo podrobováno zpětné vazbě od dalších oponentů a tak. Takhle, myslím si, že člověk sám nikdy nemůže být racionální. Bez té zpětné vazby. Bez zpětné vazby s ostatníma chytrýma expertama. Ale určitě by to bylo lepší, o dost lepší, než u běžného člověka, který je motivován vším možným, zejména tím, aby měl pravdu, aby si řekl, já jsem to vždycky říkal a já jsem chytrej. Člověk strašně nerad slyší, že jakoby pravdu nemá a že třeba ten druhý je chytřejší, že? To se nám nikomu nelíbí. Říkal jsi, že teda to kritérium, podle kterého by se dalo řídit, jestli uvažuji bez toho zkreslení, je to, jestli mi je jedno, k čemu dojdu.
Ať je tam možností, kolik chci, tak je mi jedno. Každá z těch možností je mi rovná. Nemám žádnou teda preferenci. Tam mě teda napadá to, že většina rozhodování a přemýšlení nebude tady toho typu. Protože když je mi to jedno, tak si myslím, že nemám moc velkou motivaci o tom přemýšlet, pokud nejsem filozof. Většina přemýšlení a rozhodování se týká něčeho, na čem mi záleží. Co teda dělat v tu chvíli, když vím, že mi to jedno není, to znamená, je to zkreslený ten úsudek, ale potřebuji se nějak rozhodnout a nemůžu zavolat třeba Tondovi Dolákovi. No, nejlepší je zavolat Tondovi Dolákovi, anebo nemyslím teď konkrétně mě, ale právě nějakému, koho znáte, kdo je racionální a kdo vám dá pohled třetí strany. Toho jsem mimochodem využil i já, že jsem vlastně se ptal racionální kamarádky, která mě dobře informuje i o koronaviru, v jedné konkrétní osobní záležitosti, protože jsem neměl nadhled. A ona mě správně apelovala, říkala, Tondo, právě ten dobrý argument, který mi ona řekla, dívej se na to, že by se ta tvoje situace stala někomu jinému, že by se nejednalo o tebe, že by si nebyl v tom emocionálně osobně zaangažovaný a najednou bys to jako, najednou to pak člověk samozřejmě vidí mnohem rozumněji. Ale když tuhle možnost třeba nemáme, nebo takhle, já bych ji využil vždycky, když prostě tahle možnost je, prostě zavolat někomu třetímu, který ale je racionální, protože spoustu lidí racionálních nejsou. A tam bych opravdu mnoho rad neposlouchal od mnoha lidí. To tam nevolat vyskoušel. Teda. Ne, to jsem si vyzkoušel, že vlastně tihle lidi vám jeden ten radí něco a druhý ten praví opak a pak se zase vrátí k tomu prvnímu a tak. Tak to bych určitě neposlouchal. Ale spíš u prověřených racionálních osob se ptát, to je jedna věc. Ale druhá věc, třeba lidi zvažují, jestli zůstat třeba v nájmu, anebo si vzít hypotéku a jakoby na nový třeba nějaký byt nebo koupit nějaký byt. Takže jestli zůstat v nájmu nebo hypotéka. A mají tam emoce. Když probírají tyhle dva scénáře, tak tam doslova mají podle Antonia Damasia, neurovědce, somatické markery. Somatické markery, soma je tělo, marker značka, znamení, označovatel. A to znamená to, že v těle přímo cítí, že třeba se vám sevře žaludek, že si představíte, že si vezmete hypotéku na celý život, úplně se vám sevře žaludek a tímto tělo říká, nedělej to. Jo? A to je pak velice těžké, i když ten Antonio Damasio říká, že to je vlastně i výhoda, protože právě jeho pacienti, kteří ty somatické markery neměli, tak se už nedokázali rozhodnout vůbec. Protože jim to právě bylo úplně jedno a ty somatické markery z části i omezují ty možnosti, o kterých uvažujeme, že prostě některé vyloučí, že vám je z nich tak zle, tak vás z nich třeba se svírají střeva, že tyhle možnosti jako vyloučíte úplně. A takže on to bral jako plus, že ti jeho pacienti, kteří to neměli, tak vlastně se pak třeba vůbec nerozhodli, měli takzvanou tu paralýzu analýzou, nebo taky paralytickou, byli prostě paralyzováni, paralytickou analýzu, že nebyli schopni se rozhodnout. Ale já si myslím, že tihle lidi už zase, to už bylo takový extrém, jo? Že třeba byli v supermarketu a tam zvažovali, co si koupit a zvažovali všechny možné faktory a parametry a tím, že neměli somatické markery, tak najednou nevěděli. To je asi nějaký extrém. Ale u normálního člověka je to bolestivé to rozhodování, protože fakt vám tam po těle jdou ty emoce, ty tlaky, jakože jednak bych chtěl být teda ve vlastním, jo, úplně cítím jakoby nadšení, chci být ve vlastním, nechci platit nájem. A pak, ale hypotéka, ježiš, budu zadlužený, zase cítím sevření. Že? A takhle jsme vlastně jak pingpongový míček, těmi somatickými markery takhle, jo, jakoby hráni a nevíme co teda, co udělat, jak se rozhodnout. No. To je velký problém. Tam bych to prostě radil do budoucna stále víc algoritmizovat, to znamená hledat si k tomu aplikace, kde zadáte vstupní parametry a necháte ty aplikace, aby to rozhodly za vás. Aby vám třeba, oni vám nerozhodnou ano nebo ne, oni vám dají probabilismus. To znamená, dají vám, s jakou pravděpodobností je vhodná tahle varianta a s jakou pravděpodobností se u té varianty můžou stát tyhle negativní efekty a s jakou pravděpodobností je vhodnější jiná varianta. Jasně. A to stejně ale musím se na to
podívat z pohledu nějakých preferencí, nebo co mi to má přinést. To je jedna z těch voleb. Já se na to nemůžu podívat bez preferencí, protože potom to nemám na základě čeho porovnávat. Třeba nájem versus hypotéka. Nájem je flexibilnější, možná, jako taky by se dalo asi spekulovat, jako jak je vydefinovaná flexibilita, protože z hypotéky taky jako vlastně člověk může s ní něco dělat nebo nějak se jí zbavit. No, furt přemýšlím nad tím, když jsem teda zainteresovaný, tak co bys doporučil jako postup, jak teda udělat aspoň teda v rámci možností, pojďme teda od toho černobílého, binárního, racionální, neracionální, ale aspoň maximálně racionální teda rozhodnutí. Jako máš pravdu, o tom mluví David Hume, že emoce nám dávají preference, tedy cíle nějaké, a rozum nám pro ně hledá jenom prostředky. Tak to asi zatím je, ale do budoucna věřím, že tím cílem bude maximalizovat hodnotu, což zdá se je štěstí, a minimalizovat antihodnotu, což zdá se je utrpení, což jsme řešili minule. A do budoucna to tak snad půjde, ale ty to tak zatím nemáme. Jo? Teď to tak fakt jako zatím úplně nemáme. Opravdu tam máme ty emoce minimálně na rovině těch preferencí. Tak tam si je, dobře, tak tam si je třeba nechejme. Aspoň jakoby z části, protože nemůžeme být úplnými stroji. Mimochodem, tam je problém taky s člověkem, jo? Homo sapiens sapiens, že on vznikal úplně nahodile v evoluci a zdá se, že má v sobě protikladné, protichůdné tendence a preference, protichůdné pudy a proto jedná člověk tak ambivalentně a chaoticky a vlastně nepředpověditelně, protože byl uplácán nahodilou evolucí a je to tedy systém velmi s protichůdnými tendencemi a preferencemi. Říká se, že to je, že člověk je nejhloupější z klubu chytrých. Jakoby ta umělá inteligence bude nastavená určitě koherentněji. Ten její systém preferencí bude určitě a cílů, hodnot bude prostě koherentnější. U člověka to vůbec koherentní není. Jo, ty jednou budeš chtít se mnou točit podcast za podcastem a pak třeba se rozhodneš, že to vůbec nebaví, že bys radši prostě jezdil do Alp a zkusil prostě nebo s Číňanama či Kung, nebo já nevím co. Prostě máme to všechno strašně jakoby proti, je tam strašná změna, proměnlivost a sami za sebe se nemůžeme zaručit, co budeme chtít zítra. To je velký problém, no. Ale přece jenom se to dá algoritmizovat. Je to otázka míry, že to není buď a nebo, buď teda budu racionální nebo nebudu, ale můžu se jakoby stávat racionálnějším. A proč? No protože když budu racionálnějším, tak s větší pravděpodobností dosáhnu svých cílů, které chci. Když nebudu racionální, tak mě budou protékat mezi prsty. Můžu pořád něco chtít a bláznit v chaosu, ale vlastně mi nic nebude vycházet, protože nebudu používat vhodný nástroj. Můžu tedy brát, že rozum je prostě nejlepší nástroj na dosahování cílů. Takže rozum je nástroj pro dosahování cílů a cíle ty si vytyčím na základě emocí. Bohužel asi většinou jo, ale jak říkám, do budoucna to tak být nemusí, protože já třeba už se snažím i cíle stanovovat rozumově a pak těmi cíly jsou hodnoty a antihodnoty a cílem je tedy maximalizovat hodnotu, minimalizovat antihodnotu, tedy maximalizovat štěstí a minimalizovat utrpení. Takže to už si tak i beru, že vlastně o tom jde, aby bylo co nejvíc štěstí a co nejméně utrpení. A o to se snažím vlastně pak k tomu hledat prostředky, které by tento cíl dosáhly. A říkám, tenhle cíl nebyl vlastně zvolen emocemi, protože opravdu zdá se, že rozumem jsem poznal, že štěstí je hodnota a utrpení je antihodnota. A rozumem jsem poznal, že tedy jestliže je něco hodnota, tak by se to mělo maximalizovat a jestliže je něco antihodnota, tak by se to mělo minimalizovat. Já bych to teda nějak shrnul, tady tu první část ohledně těch emocí. Došli jsme teda k tomu, že asi není možný být úplně bez emocí, protože nejsme stroje, vždycky nějakým způsobem emoce zabarvujou naše myšlení. I když by to nebylo teda na úrovni té argumentace, hledání těch důvodů, tak je to na té úrovni předtím stanovování těch cílů, nějakých priorit. A potom ty jsi říkal, že
měl bych se zamyslet, jestli ty různé možnosti jsou mi jedno. Padne komu padni. A v ten moment je to pro mě dobrým kritériem pro to, že se rozhoduju nějak racionálně. Pak si ještě doporučoval zavolat někomu, kdo není zaangažovaný v té situaci, aby to za mě rozhodl. Měl by to být teda někdo, kdo je racionální, ne kdo je iracionální. A pokud nemůžu se na nikoho obrátit, teda pro nějakou radu, tak si představit, že v té situaci nejsem já, ale je to nějaký další člověk a rozhodnout to teda z pohledu třetí osoby. Že je tam třeba někdo zcela konkrétní, koho znám a kdo je mi úplně ukradený. Třeba nějaký soused, kolega z práce nebo strýček, který je mi úplně jedno, jak to s ním bude. V druhé části si chtěl probrat nejčastější argumentační chyby. Ano, jenom ještě, promiň, ještě tam jsem chtěl dodat to, jak si to pěkně zhrnul, tak ještě jsme vlastně řešili, že někdy to prostě není tak, že by nám to bylo jedno, jak to dopadne, nebo většinou to tak není. A tehdy bych si měl taky v sobě zjistit, kterou tu možnost preferuju, které fandím a kterou nepreferuju a počítat s tím, vědět, že tohle tak mám. Jo? Protože to lidi často ani neví. Že třeba já nevím, zavolala by mě přítelkyně, pojď si miláčku sednout, rozhodneme se racionálně, jestli chceme mít dítě. Ale tam bude třeba evidentní, že ona to dítě chce, a jako to bude jenom hra na racionalitu, jo? Že už tam předem nějaké možnosti bude fandit a naopak třeba bude evidentní, že já budu fandit možnosti nemít dítě. Takže jakoby potom je to vlastně už spíš na rovině emocí a je to přitahovaná emocionální a ta diskuze, takzvaně argumentační, je jenom pseudodiskuze. Protože pak je to prostě to, že ona chce dítě a já nechci dítě a to je v háji, že? Ale není to úplně v háji, protože pak je tam ta double crux, že se můžeme ptát, proč ona chce dítě. A třeba tam je proto nějaký důvod, který bych ji já mohl vyvrátit, anebo naopak, já mám důvod, proč dítě nechci, který by mi ona mohla vyvrátit. Třeba dejme tomu, že můj důvod by byl, že nechci dítě proto, že kvůli němu nechci v noci vstávat, jo, že hodně třeba řve. A ona by třeba řekla, ale to já po tobě vůbec nechci. Já budu celou dobu vstávat s ním jenom já. Já bych řekl, tak v pohodě, tak dítě mějme. Jo, jako příklad. Pak je důležité to smluvně upravit, že jo, samozřejmě. Ano. Protože ono pak, to je taky pravda, možná to i nahrát, protože to je přesně tak, Tome, že já třeba i diskuze v hospodách, já mám docela dobrou paměť a ty lidi mi tvrdí, třeba oni říkali nějakou blbost a že to vůbec neřekli, řeknou mi. Že já jsem to vůbec neřekl. Že oni se nechtějí přiznat, že no. Se mýlili, jo? Nechtějí si jakoby přiznat, že se mýlili. Tam mě ještě napadlo k tomu, co jsi říkal, vlastně, že ta diskuze mít dítě nebo nemít dítě nebude racionální. Tam bych se zase vrátil k tomu, jak jsi říkal, že David Hume říkal, že my jsme ovlivněni emocema a rozum je pouze nástrojem. Ano. Tím pádem je potřeba si zasadit do kontextu ten cíl té diskuze, který teda pak přestává být tím oficiálním cílem, to znamená racionálně se pobavit, jestli dítě ano, ne, ale každý tam má svůj vlastní cíl. Ta partnerka třeba mít dítě, je tím cílem přesvědčit mít dítě a tvůj cíl je třeba přesvědčit nemít dítě. A zase ten rozum tam hraje tu roli toho nástroje, který mi pomáhá k tomu cíli. Takže z určitého pohledu to zase jako podle té Humeové teorie jako racionální je. Akorát zase trochu za jiným cílem a v jiném kontextu. Ano. Je to jenom vlastně instrumentální racionalita, kde je ten rozum použit jako fakt pouhý prostředek. Což jako nemusí být nutně špatně. Ono se tak většinou dělá, no. Ale jenom potom možná bychom si přesto ale racionálně měli posvítit na ty emoce, na ty preference. A podívat se, jestli některé z nich nejsou úplně mimo. Jo? A což by pro nás bylo dobrý, protože pokud bychom je našli, že jsou mimo, tak bychom najednou mohli pak je změnit a vést i život lépe, aby nebyl tak totálně mimo.
protože evidentně prostě my v těch emocích máme chaos a některé preference, třeba vem si sebe, jo, nebo já sám sebe, že jsme prostě určitě, Tomáši, měli preference, které byly mimo a za 10 let jsme zjistili, že to byly kraviny. A kdyby jsme to zjistili třeba dřív, tak bychom si mohli odpustit některé chyby nebo přešlapy. Mně tam přijde to důležitý, jak ty říkáš, posvítit si na ty emoce. To znamená, v tom mi přijde přidaná hodnota, že já se nenutně potřebuju zbavit těch emocí, protože to jsme se bavili, že je docela těžký úkol se zbavit a možná to ani jako nedává smysl. Jako pro mě je to určitým konceptem, jako zbavit se emocí, který nenutně považuji za platný. Ale co mi dává smysl, je otevřeně se teda bavit o těch předpokladech a o těch emocích, což beru jako přidanou hodnotu, jako novou informaci do té diskuze, abych mohl učinit třeba kvalitnější rozhodnutí. Určitě. Navíc třeba štěstí, které je hodnotou, je taky emocí. Takže toho bych se určitě zbavovat nechtěl, štěstí. Naopak emoce, utrpení, antihodnota, takže té bych se rád zbavil. S tím, že ještě bych možná určitě mnoha divákům napadlo, třeba ženy to mají hodně, protože kulturně jsou k tomu vedeny, jakože ženská síla je v ženské intuici, šestý smysl a tak, že jakoby lepší než rozum je intuice. Tak tam bych stručně řekl, že intuice je třeba podle toho Damasia rozum v kostce, kdy, zase říkám, to je ten americký neurovědec italského původu Antonio Damasio, má to v knižce Descartův omyl a hledání Spinozy ve dvou knihách, tak říká, že v mozku paralelně probíhá spoustu výpočetních mechanismů, ke kterým my nemáme přístup, jsou to nevědomé výpočetní mechanismy, které zpracovávají data, údaje, informace a my získáme jenom výstup. Je to black box a my získáme jenom výstup v podobě intuice. Že třeba je to tak nebo tak, já nevím, s tímhle partnerem nebýt, nebo dítě, Bůh chci dítě. A my vlastně nemáme přístup k tomu black boxu, to znamená k tomu, proč to chci. A někdo se prostě podle té intuice řídí a myslí si, že to je nejlepší. Jo? Zdá se, že ženy ty intuice mají lepší, protože mají víc propojený mozek, ty různé části v mozku, ty domény mají víc propojené, takže mají lepší zřejmě většinou intuici, ale stejně se zjišťuje, že i ta ženská intuice je prostě horší než takzvané pomalé myšlení, jak říká Daniel Kahneman, že to takzvané rychlé myšlení, tedy ta intuice, je horší než pomalé myšlení, tedy systematicky si s tím dát práci a rozebrat si vlastní intuici. Tu intuici můžu brát jako první vodítko. A opravdu jsou lidi, kteří mají lepší intuici než jiní. Jo? Typuju si, že většina žen má prostě lepší intuici než většina mužů, ale přesto ty muži je můžou dostat, pokud můžou být lepší, ale i ženy můžou být lepší, pokud prostě budou používat pak pomalé myšlení a budou se snažit tu intuici kultivovat. Takže ne nutně jít proti intuici, ale spíše ji kultivovat tím pomalým myšlením, tedy brát to jako vstupní parametr, OK, tohle mi říká intuice, a teď se na to pojďme podívat racionálně, pomalu, systematicky, metodicky. Tady mě teda napadá ještě jako taková poznámka od Wittgensteina, ale to bych asi nechal na jindy, na separátní díl. Jaký jsou teda ty nejčastější argumentační chyby? Takže nejčastější úplně argumentační, jakoby teď přemýšlím, které úplně fakt taková nějaká top, kterou považuji za to wishful thinking, tedy přání je otcem myšlenky, to mimochodem souvisí taky s emocemi, a to je to, že já zkreslím ty svoje myšlenkové pochody tak, abych dospěl k tomu, k čemu chci dospěti. Česky se to překládá prostě jako přání je otcem myšlenky. Jaký by byl příklad? Tak příklad je, že někdo hájí jakoukoliv tezi a uvede proto poměrně směšný argument. Já nevím, třeba hájí tezi uprchlíky nechceme, protože jsou prostě špatní lidi, nebo protože to každý ví, že není dobrý je tady mít. Jo, jakože
Nebo možná nějaký trošku, jestli tebe třeba napadá něco lepšího, tohle mi nepřijde úplně ideální příklad. Ty si řekl, to každej ví, tak to je ta argumentace tou většinou. Tak to jasně, to už, že v téhle té argumentační chybě je obsažena i tahle ta jakoby podchyba, řekněme. To je moje oblíbená asi, tady. Ta argumentace tou většinou, to mi přijde hodně dobrý. Všichni říkají, že jsi debil. Mhm. Jo, ono to souvisí, ano. Ano, to vlastně souvisí i s tou chybou takzvaně zdravého selského rozumu, o které řekl Louis Althusser, francouzský marxistický filozof, že to je ideologie, které se budeme nejobtížněji zbavovat. Ideologie takzvaně zdravého selského rozumu, common sense. Že když si to všichni myslí, tak to považujeme za pravdu a přitom to je nějaká ideologie. To je nějaká konzervativní prostě věc, že si to prostě všichni myslí z nějakých historických důvodů. Si všichni mysleli, že geové jsou špatní, nebo že to je hřích, nebo že to je něco špinavého a tak dál. A to přitom byly důvody historické. Například jo, u těch gejů třeba. Přání je otcem myšlenky. To znamená, to je o tom, že u člověka je strašně vidět ta jeho motivace, jak hrozně chce to dokázat. A ty argumenty tam ale jsou slabé. Jo, že to třeba podává emocionálně nebo naléhavě, nutkavě, ale samotné argumenty tam jsou nula, nula nic. Potom jako významná argumentační chyba je, že se argumentuje autoritou, to se teď děje právě v koronakrizi, kde se hlavně šermuje s tím, že ten člověk je mudr, že nosí bílý plášť, anebo že je profesor. A to se bere jako kritérium, že když někdo je mudr, lékař nebo profesor, takže prostě, ať říká cokoliv, tak má pravdu. To je třeba příklad argumentu profesora Jiřího Berana nebo Tomáše Zimy, rektora Univerzity Karlovy, který prostě lékaři a odborníci, ale říkali názory, které byly pro většinu vědecké komunity velmi kontroverzní ohledně koronaviru. Velmi kontroverzní názory, jo. Které byly často vyvraceny předními odborníky, ale prostě běžní lidi je přijímali, protože se řeklo, tohle je profesor, rektor, doktor a tak. To znamená, že se argumentuje autoritou. A tam jsou dvě varianty. Ta argumentační chyba, když se argumentuje autoritou, buď taková ta úplně laická chyba, kdy my argumentujeme autoritou, která je ale autoritou v jiném oboru. Takže vlastně tam je to irrelevantní. Je to irrelevantní pro nás, protože to je jiný obor. A jo, že třeba, nevím, že by třeba se argumentovalo, třeba právě ten Jaroslav Flegr říkal skvělé věci, ale kdyby prostě říkal něco ke společnosti, tak tam bych třeba si víc poslechl Daniela Prokopa, který je sociolog. Jo, protože Flegr je biolog, takže ten by spíš měl mluvit k biologii a zatímco Prokop je sociolog, to znamená, je to autorita, ale v jiném oboru. Takže když se argumentuje autorita, ale potom taková chyba, tahle ta chyba je jasná, ale pak taková méně jasná chyba, kterou často vytahují média, že oni právě, aby získali hodně kliknutí a tedy navýšili si cenu své reklamy, tak oslovují odborníky i klidně v daném oboru, kteří ale zastávají menšinový názor. Že zastávají originální, zajímavý názor, ale menšinový. A my bychom spíš měli poslouchat názory, které jsou mainstreamem mezi experty v daném oboru. Jako my si klidně můžeme vyslechnout ty marginální názory, ty ojedinělé názory, třeba i vynikajících vědců v daném oboru, expertů, ale kteří zastávají názor proti té komunitě. Že ta komunita se třeba na něčem zhoduje v podstatě, že to promořování je blbost, se zhoduje komunita, že promořování je blbost, ale jsou určitě špičkoví experti v daném oboru, kteří zastávají opačný názor, že to promořování je super. A my si to můžeme vyslechnout, ale musíme vědět, že tohle je sice expert daného oboru, je to autorita v daném oboru, ale zastává menšinový názor. Takže spíše se nechat vést konsenzem, shodou komunity, odborníků v daném oboru. Tak to je taky taková typická argumentační chyba. Potom argumentační chyba, která je klasická, je takzvané vyďobávání rozinek, kdy my si, ono se taky říká,
jako vydobávání čery, jako třešní nebo višní, se říká v anglickém originále, že si vezmu jenom tu třešinku z dortu, nebo jenom si vyberu ty hrozinky z koláče. A to je to, že já si z nějakého stanoviska, z ideologie vyberu to dobré. Jo, že jsem třeba levičák a vezmu si jenom to dobré. Jo, třeba typicky by si někdo mohl vzít z Marxe jenom to dobré, ale zapomněl by říct, že Marx má bohužel i špatné stránky. Že tam je ta třídní nenávist, nebo třídní boj, nebo násilná revoluce a že to je potřeba dneska odsoudit. Jo? Že si by vybral, když by hájil Marxe, tak by hájil jenom to dobré, ale zapomněl by zmínit ty slabiny. To znamená zmínit slabiny těch teorií, to je hodně důležitá věc, a nevybrat si jenom to dobrý. A potom ještě taková hodně častá argumentační chyba, hodně častá, a i známá, je takzvaný strawman, slaměný panák, což je jednoduše to, že vždycky, když s někým argumentuji, nebo proti někomu, tak on má docela jako dobré argumenty, skoro každý, kdo není úplně hloupý. A aby se mi prostě lépe proti němu argumentovalo, tak neargumentuji proti němu, proti jeho pozici, ale já ji trochu zesměšním, trochu zjednoduším, trochu skarikuji. Udělám si slaměného panáka, na který se mi lépe střílí. Protože prostě ten živý člověk, na něho se špatně střílí, on umí běhat, zatímco, jako myslím, argumentačně střílí, zatímco ten slaměný panák, ten tam prostě stojí, že jo, a nikam mi neuteče, takže na to se střílí velmi snadno. Takže si vytvořím jako nápodobu toho protivníka a jeho názorů, kterou zkreslím, zjednoduším a upravím si tak, jako aby se mi snáze na něho střílelo. To znamená, já nevím, když budu třeba argumentovat, budu třeba, dejme tomu levičák, proti nějakému pravičákovi, tak si ho upravím do nějaké směšné podoby, řeknu, no vy jste úplně antisociální, vy chcete úplný volný trh, a on to tak není. On by třeba řekl, já nechci úplný volný trh, já chci jisté regulace, ale třeba menší než vy. No jo, a tak proti tomu už se mi mnohem hůř jako oponuje, než proti jakoby zextremizované variantě. My často ty druhé jakoby extremizujeme, děláme takzvaný labeling, nálepkování, že si onálepkujeme, tohle to je hnusný pravičák, hnusný levičák, tohle to je Trumpovec, tohle to je komunista, tohle to je stalinista, tohle to je Hayekovec, jo, jako pravicový od Augusta Friedricha von Hayeka. Že si to jako zextremizujeme a pak se nám krásně střílí. Jakože tohle, no to je neomarxista, nebo to je, já nevím, levicový antifa, nebo co. Teď mě napadá, vlastně v médiích často, když někdo prezentuje nějaký názor, bo často asi bych to potřeboval nějak prokázat, ale dejme tomu, párkrát jsem to viděl, takže ho označej nějakou nálepkou, že je to třeba nacista. A tím pádem pak už teda oni neargumentují proti tomu, co řek, proti tomu tvrzení, což by měla být ta správná argumentace, argumentace teda k tvrzení, ale argumentují k tomu strawmanovi, k tomu, jak je to v češtině? Slaměný panák. K tomu slaměnému panákovi, a to je ten nacista. A k tomu se argumentuje asi jednodušejc, protože nacista rovná se prostě zloduch a není vlastně ani nutný už argumentovat proti němu, protože je vlastně skončil už tím v té debatě. No, ty jsi teda říkal, že máme wishful thinking, to znamená zkreslení těch myšlenkových pochodů, a pak ten cherry picking, to znamená vyďobávání rozinek. Pak jsme se bavili teda, že se argumentuje většinou, to znamená všichni chodí do školy na devátou, tak je to správně. Pak argumentace autoritou, to znamená profesor Novák říká, že chodit do školy na devátou je správně, ale bohužel profesor Novák není pedagog, ale je to třeba profesor astronomie. Co dál ti ještě napadá za argumentační chyby? Jak jsi říkal, to označení, to někdy dělá i vlastně levice, že třeba označuje, že jsou druzí fašouni nebo nácci, což může být jako zavádějící a přehnané právě, jakože to je ten labeling, že zase přehnaně by nálepkovali tu pravici. A zase naopak levice pravice nálepkuje levici, že jsou to takzvaní neomarxisté nebo progresivisté a vnímají to jako hanlivé urážky a nadávky. Takový vlastně labeling, takovéhle štítkování.
tam, jak jsi tohle říkal, tak mi napadlo to, co se hodně teď používá. To označení vymyslel Marek Picha, který je dobrý na argumentaci tady v Brně. I jsem vlastně u něho studoval tu teorii argumentace. Tak říkal, že argumentace ad comanchum. Se právě řekne, tohle chtěli komunisti, nebo tohle bylo za komunistů, takže už tím je to špatný. Tím, že to chtěli komunisti, tak je to špatný. Že se vlastně neargumentuje věcně o dané věci, ale jakmile cokoliv by chtěli komunisti, že třeba, já nevím, byla bezplatná zdravotní péče, tak jestliže to chtěli komunisti, tak je to vlastně špatný. Už z té definice, že to je jakoby od komunistů. Že cokoliv se spojí se slovem komunista, komunismus, tak je špatný. Že se vlastně nemusí argumentovat věcně o té věci samé, ale stačí, že se to zarámuje, jo? Dojde k tomu reframingu, k tomu přerámování, že teda komunismus, takže rovná se zlo, rovná se Stalin, rovná se gulagy. Že se jakoby udělá myšlenková zkratka. Tak mě ještě napadá falešný dilema, neboli ještě se to asi nazývá i falešná dichotomie, což je vlastně, že tam, kde je víc možností, já nabízím jich míň, často asi třeba jenom dvě. To znamená... Kdo nejde s námi, jde proti nám, se často uvádí jako příklad. To mimochodem právě používali komunisté jako špatný slogan. Jako špatný slogan. No a potom... Falešné dilema, no? Falešná dichotomie. No. Falešná dichotomie potom... Kdo nechodí běhat, tak chce brzo umřít. Ano. Asi by byla taky falešná dichotomie. Buď chodíš běhat, anebo chceš brzo umřít. Není žádná jiná možnost. To je asi to falešný dilema taky. A vlastně ty jsi říkal argument ad comanchum, teda argument ke komančům, ono to je teda to vtipný spojení, kdy to ad je jako z latiny a ty, tady ty argumenty se často uvádějí jako latinsky. Obecně tam je jeden, který se nazývá ad hominem, argumentační faul, což znamená v překladu z latiny teda k člověku. Mm-hmm. Co tady bys chtěl dodat? Tak to je velice časté, že jo? To je vlastně osobní útok, kdy my nenapadáme ten názor oponenta, ale přímo jeho osobu. To je taky hodně častá argumentační chyba, že prostě řekneme, no, on je vlastně, já nevím, on je plešatej, nebo on třeba se špatně stará o svoje děti, nebo on žádné děti nemá, nebo vlastně cokoliv vytáhneme o něm a tím ale vlastně nediskreditujeme ten jeho názor, který může být přesto platný, ale diskreditujeme, je to vlastně falešné, no? je to falešná věc, protože diskreditujeme něco jiného než ten názor. Já nevím, třeba Hitler, že byl údajně vegetarián, tak to samozřejmě neříká o vegetariánství vůbec nic, že? Jako vegetariánství je pravděpodobně etická volba a Hitler samozřejmě etický nebyl, ale pokud byl vegetarián, To nějak jako nesouvisí s tím. No. Ad hominem mě ještě napadá třeba tvrzení čistit si zuby alespoň dvakrát denně je zdravé. Ale říká to třeba rybář. Tak ad hominem je, podívejte se, dítě je to rybář, co o tom může vědět, dítě to ani není zubař, ani to nemá vystudovaný. Tak to je typický ad hominem, kdy vlastně ta pozornost se odchyluje od toho tvrzení, což bylo čistit si dvakrát denně zuby je zdravé, a vlastně se přesouvá k té osobě, která to řekla. A jako když se ještě zamyslím na tou první části rozhovoru, kdy jsme se vlastně bavili, že úplně bez emocí a být čistě racionální je
těžko představitelný pro nás jako pro lidi, tak když si i představím, že bys měl třeba nutričního poradce nebo fitness trenéra, jo, představ si fitness trenéra ve fitku, který má třeba 200 kilo a kouří furt. Tak to prostě, ať chceš nebo ne, tak by prostě asi nebyl moc úspěšný. A ani bych si ho, ani já osobně nevybral. Jo? A tam je vidět, že vlastně ta argumentace jako ad hominem je častá a i vlastně jako akceptovaná a preferovaná. A ani nevím, jako proč, no. No, ale zase, když se podíváš na fotbalové rozhodčí, tak někteří jsou docela i jako, nebo rozhodčí, to blbost, trenéři. Rozhodčí, ty musí běhat s nima, ale trenéři jsou někteří starší a taky jsou už takový silnější. A myslím, ten Karel Brückner taky nebyl úplně hubený, jestli se nepletu. Nechci kecat, já fotbal nesleduju. A přesto byl asi vynikající trenér. Jo. Že jako to, že umí koučovat druhé, neznamená, že koučuje i sebe, že? Protože víme, že pak, když ten člověk stárne, tak přibírá na váze každej, že? A je to složitější se držet. Ale jasný, no... Co tam vidím jako za jedno velký úskalí tady té argumentace? Že vlastně, když já bych po každý chtěl jako argumentovat čistě, racionálně, tak bych musel zkoumat to tvrzení a musel bych zkoumat ty předpoklady a ověřit si, jestli ty předpoklady jsou platný. Jo, v momentě, kdy mi někdo řekne, že čistit si zuby dvakrát denně je zdravý, tak já bych to musel nějakým způsobem ověřit a neřešit teda, jestli to říká někdo, kdo má zuby žlutý, černý nebo úplně vypadaný. A pro nás jako pro lidi vlastně tohle není jako praktický, když to takhle řeknu. Že vlastně jakýkoliv tvrzení, s kterým já se setkám během dne, kdybych měl ověřovat, tak by to bylo neskutečně časově náročný. Proto si myslím, že my používáme tady ty argumentační chyby, protože pro nás fungují jako takový zkratky. Určitě. Kdy vidím nějakého člověka, který má krásnou postavu, nemá ani 5% tuku a on mi říká, jak se mám stravovat. Tak pro mě je to taková rychlá jako indikace, že to pravděpodobně bude správně, to, co říká, a rovnou to akceptuju. Kdežto, když mi nějaký člověk, který má nadváhu, říká, musíš jíst takhle, tak já se na něj podívám a říkám si, tak to je asi nějaká blbost. Ano. Ale nemusí být. Třeba, já nevím, ti obezitologové často jsou obezní, jo? Nebo diabetologové jsou často sami jako taky obezní. Jo? A tady docházím vlastně k podobnému závěru jako v té první části, že není důležitý teda vlastně se těch emocí zbavit, tím pádem tady není důležitý argumentovat po každý čistě, ale přináší to přidanou hodnotu si to třeba uvědomit. To znamená, když vidím toho obézního člověka a už ho teda a priori zdiskredituju nebo neberu ho vážně, tak si to uvědomit a pak se rozhodnout, jestli budu to jeho tvrzení brát vážně a dál ho zkoumat, anebo jestli se rozhodnu pro tu zkratku a rovnou ho teda odmítnu. Přesně tak, proto bych tam jako zdůraznil volbu zdrojů i osob, kterým naslouchám. To znamená třeba u těch médií, že jo? Vybrat si, dát si práci s výběrem, která média budu konzumovat. A potom už jim můžu docela jako věřit. Když si třeba vyberu BBC News, vyberu si třeba, já nevím, iRozhlas, Českou televizi, ČT24, tak už pak docela tomu můžu věřit. To znamená spíš vybírat zdroje, než pak spíš si ověřovat předem hodnověrnost zdrojů, než pak si ověřovat hodnověrnost každé informace, protože to by opravdu nedělal nic jiného, že? Pak mě tam ještě napadá argument teda ad ignoranciam, teda argument oslovující nevědomost, ten teda vypadá tak, že když o tom není žádná informace,
tak to znamená, že to je nepravda. A konkrétní příklad. Neslyšel jsem o tom, že by se zuby měly čistit dvakrát denně, takže je to blbost. Nebo nikdo to neprokázal, že se zuby mají čistit dvakrát denně, tak je to blbost. Ano. A tomu vlastně i často vedou diskuze. To jsem tak i dřív já měl na vysoké, že jsem si myslel, že pokud jsem zrovna já tu diskuzi vyhrál, nebo ji vyhrál ten oponent, takže to je ta pravda. Ten, kdo vyhrál diskuzi, takže má pravdu. Ale tak to prostě není, protože my máme nedokonalé informace a může přijít někdo mnohem chytřejší, kdo by nás přeargumentoval. Takže ono jakoby se člověk neměl ani orientovat podle toho, k čemu dojde on sám v diskuzi, protože prostě se třeba je sám ignorant, což jsme my všichni do jisté míry a bavíme se s ignoranty do jisté míry všichni, protože všichni jsme ignoranti. Takže to, že se na něčem shodneme, nebo to, že já zrovna mám teďka silnější argumenty než ty, třeba, jo, nebo naopak, tak ještě neznamená, že já mám pravdu. To, že někdo má silnější argumenty, znamená třeba to, že si tomu víc načetl, nebo je třeba chytřejší, nebo je třeba jenom lepší rétor, a vůbec to neznamená, že má pravdu. Pak mě napadá ještě šikmá plocha, to znamená napojování nějakých následků, který nejsou prokázaný. Ano. Nutně tam není jako vztah příčiny a následku, ale já je uvedu do argumentu. To znamená, někdo říká, měli byste si čistit zuby dvakrát denně, je to zdraví. A já na to řeknu, no když si budu čistit zuby dvakrát denně, tak tím strávím strašně moc času. A když tím strávím strašně moc času, tak nebudu mít čas na jiné věci. Tím pádem se nebudu věnovat rodině. A když se nebudu věnovat rodině, tak se mnou manželka rozvede a moje děti budou vyrůstat bez rodičů. To znamená, je to blbost, protože čistit zuby dvakrát denně vede vlastně k rozvratu rodiny. Mm-hmm. Ta šikmá plocha je velice častá. Takhle třeba argumentují konzervativci, že třeba když povolíme teď gejům mít taky jako manželství, tak to povede k morálnímu rozvratu a ke konci tradiční rodiny, protože prostě tady bude pár gej párů nebo lesbických párů, takže to rozvrat. Ta šikmá plocha je vlastně nesmysl, no. Nebo ona je tak vnímána jako argumentační chyba, že se to prostě pokazí všechno. Ve chvíli, kdy se něco trošku rozvolní, on je to vlastně konzervativismus, ta šikmá plocha. Že radši nic nedělat, protože sebemenší změna může vést k její extrapolaci, k jejímu prostě vyhrocení do budoucna a už to pak bude celé pokažené total. A tam je ještě dobrý se zamyslet podle mě u toho, u té šikmý plochy nad důkazem sporem, což je legitimní metoda. Mm-hmm. A jaký je teda v tom rozdíl? Já teď přesně nevím, jak tam vidíš tu souvislost. Důkaz sporem znamená to, že že já nedokazuju přímo tu svoji tezi, ale ukážu, že ta opačná teze vede k rozporu, a tedy, že musí platit ta moje teze. Jo? Že třeba tomu se říká jako nepřímý důkaz, že třeba, já nevím, zastávám názor. No tak možná mohli bychom dát třeba příklad. Že jako třeba bych zastával názor nepřijmout žádného uprchlíka, protože kdybych přijal jenom jednoho uprchlíka, tak ten sebou přivede celou svou rodinu, celý svůj stát a okamžitě to tady celé zaplaví vlna migrantů. Takže tady bych vlastně spojil, tady bych spojil tu šikmou plochu, jo, že jakoby jeden uprchlík vede k přesunu celé Sýrie, a kdyby jen Sýrie, ale se sem přesune i celý Jemen, celý Libanon, všichni sem přijdu do České republiky, udělají z toho Libeň, Praha, Libanon, to bude, Praha, Libanon. A
To znamená, tam bude zároveň ta argumentační chyba kluský svah, neboli šikmá plocha, kluský svah, a bude tam zároveň teda takový pseudodůkaz, nepřímý důkaz, že ukážu, že nesmí se přijmout žádný uprchlík, protože opačná teze vede k sporu, k rozporu, k úplné absurditě. Důkaz sporem, ten důvod, proč jsem ho zmínil, je, že on vlastně tou formou připomíná tu šikmou plochu, akorát pokud to dobře chápu, tak důkaz sporem teda je, že někdo třeba navrhuje, že bychom třeba neměli se rozmnožovat. Mm-hmm. To už by byl asi ten následek. To teď nevím, jak by byla ta teze. Jo, jasně. Takže co by byla? Takže teze by byla třeba, že bychom nikdy neměli mít sex, nikdo. Mm-hmm. A já jako důkaz sporem bych mohl uvést, že když by nikdo nikdy neměl sex, tak bychom se už nerozmnožovali a tím pádem to vede vlastně ke konci lidstva. Mm. Tím pádem proto ta teze je nesmyslná. A rozdíl teda mezi šikmou plochou a důkaz sporem je v tom, že šikmá plocha, tam je ta kauzalita vlastně vymyšlená, to znamená ta příčina... Přehnaná. Přehnaná, to znamená, když si budu čistit ty zuby, tak vlastně gejové začnou, nevím, něco dělat. Kdežto u toho důkazu sporem, tam to z toho vyplývá, protože když nikdo nebude mít sex, tak se nemůžeme rozmnožit. Tam to vyplývá jako z logiky věci. Pak mě ještě napadá zavádějící otázka. Už jsi přestal mlátit svoji ženu, Tondo? Ještě ne, ale po dnešním rozhovoru s tím přestanu. Ano, to je jakoby nejčastější, to je vlastně otázka, která má nějakou takzvanou presupozici, tedy předpoklad, že jednak ženu mám, což nemám, a jednak, že už jsem ji někdy mlátil. Že vlastně to je nějaká otázka, která má presupozici, tedy předem suponuje, předpokládá něco, co není pravda. To je taková otázka, která teď vyzněla možná vtipně, ale vlastně v debatě a o to víc v nějaký debatě, kde o něco jde, například politická debata nebo nějaká debata veřejného charakteru, tady ta otázka zas tak vtipná být nemusí, protože může uvést vlastně toho protivníka do velkých nesnází a může z něj udělat vlastně... nevím ani co. Ano, třeba už si se svými absurdními nebo neonacistickými, komunistickými, neomarxistickými, neoliberalistickými, protože názory, už si s nimi přestal, se svými neonacistickými nebo komunistickými názory. Mimochodem právě to osočování je vzájemné, že stejně jako levice může osočovat pravici, že tam jsou nějací fašouni a tak se naopak... A naopak pravice osočuje levici, že jsou komunisté, a zase levice osočuje pravici, že jsou to ti zlí neoliberálové, že to se taky dřív používalo jako nadávka v podstatě, jako neoliberál zlý. Takže to je jakoby, ty strany si nemají co vyčítat, oni používají stejné praktiky, argumentační chyby. Protože, proč no? Protože tam jsou ty emoce, protože pak ten diskurs je vyhrocený emocionálně. Když nejde o pravdu, ale jde o to vyhrát, jde o to za každou cenu vyhrát v té diskuzi. To dělají sofisté, že jo? To je sofismus. Má ty sofismata. A jak se bránit před tou zavádějící otázkou? Jo, takže třeba už si přestal se svými absurdními neonacistickými nebo totalitárními názory, tak jednoduše nikdy jsem je neměl, že? Jasně. Takže... Nebo co vás vede k názoru, že jsem je někdy měl? Nebo ukažte mi příklad, kdy jsem je měl, že? To znamená, odpovědí by měla být neodpovídat na tu otázku, ale spíš učinit ten krok zpátky, že ta otázka není možná ani.
ukázat vlastně tu presupozici, že vlastně vaše otázka předpokládá, že jsem někdy takovéto neonacistické nebo komunistické nebo neoliberalistické nebo jaké totalitaristické nebo autoritářské názory měl a já jsem takovéto názory nikdy neměl, takže... Potom poslední teda, co mě ještě napadá, úhybný manévr, nebo v angličtině teda red herring. Mm-hmm. To znamená, měli byste si čistit zuby, dneska je to hodně o těch zubech, to je možná dokonce takový dneska takový medicínský podcast. No, měli byste se čistit zuby dvakrát denně a já na to odpovídám a vy zase parkujete na modrý zóně. Ano, ano, ano. To je ten, whataboutismus se tomu taky říká, whataboutismus, jako co dělají tihle, jo? A co tohle? Jo, jo, že třeba někdo útočí na Putinovo Rusko a na to je odpovědí. Ale Američani tam měli dřív otroky. Že se vlastně... To je ten uhybný manévr, no, že se vlastně neřeší. Ta věc se neřeší, ale je tam snaha manipulativní snaha převést tu diskuzi jinam. K slabině oponenta, což ale není podstatné v dané chvíli. Že to není vlastně to merito věci. To není to jádro, o kterém bychom se měli bavit. Pak teda argument teda vzbuzující nějaký emoce, což příkladem by teda mohlo být čistěte si zuby nebo budu smutnej. No, no, no. To používají maminky. A ještě mě napadá teda zobecňování. To je častý. Ano. Ta generalizace, že jo, ta nesprávná, zkratkovitá. Znal jsem jednoho rybáře a ten vždycky chodil do práce pozdě. Takže bychom se měli vyhnout nabírání rybářů do naší firmy. No to měli, že? To určitě jo. To je jasný, to je jasný. Znamená, ten argument je postavený na tom, že já generalizuju na základě vzorku, který třeba obsahuje jenom jednoho člověka. Ano, ano. To je mimochodem hodně častá věc, že to lidi dělají. Fakt to dělají. Třeba mají negativní zkušenost. Já třeba kamarád a on docela tam se hádal s nějakou kamarádkou, která řekla, že dělala někdy auditorku, jo? Auditorku. A úplně se strašně, jakože do něj jako něco vjelo. A pak vlastně se přiznal, že sám měl špatnou zkušenost s nějakým auditorem a od té doby si prostě myslí, že auditoři všichni jsou špatní a zlí a proto, když ta kamarádka řekla, že dělala auditorku, tak hned začal prostě nadávat strašně. Přitom jako měl jenom jednu zkušenost s tím auditorem. A z toho generalizoval neúplně vlastně nesprávně, že všichni jsou špatní, no. Potom si myslím, že ještě bych rád zmínil analogii klamnou. Mm-hmm. Klamná analogie. To znamená, vlastně použiju analogii nějak nesmyslně, klamně. Ano. A příkladem by teda bylo... Já se točím hodně kolem těch zubů dneska. Příkladem by teda bylo... Čistit zuby je jako chození na záchod, mělo by se to dělat často. Mm-hmm.
nebo tady zrovna, nevím, jestli je to zase tak klamný, ale tak ještě bych to mohl posunout ještě dál. Jako dýchání. Mělo by se... jako nebo třeba... Třeba lidi z tady toho města jsou jako slepice, je potřeba si je držet od těla, ale už mi přijde, že je snad jenom nesmysl. Lidi z tohoto města jsou jako prasata a je potřeba se jich nedotýkat, abyste se neušpinili, že? Jo, to je asi klamná analogie a zároveň urážka, teď se to tady kombinuje. No v podstatě to znamená uvést nějakou analogii, to znamená třeba zákony České republiky jsou jako přírodní zákony, nelze změnit. Přesně. Třeba. A to je vlastně o tom, že se nějaká podobnost vnějšková vydává i za vnitřní podobnost, nebože, protože ty zákony samozřejmě republiky jsou v něčem podobné přírodním zákonům, ale ne ve všem, v té neměnnosti. A my to přeneseme, my tam uděláme vlastně to přenesení, ale úplné přenesení, že přeneseme teda zákony republiky do zákonů přírodních a vezmeme si z toho jako všechny vlastnosti přírodních zákonů, což je ta chyba. A pak je ještě dobrý, si myslím, zamyslet se nad kauzalitou, to znamená příčinností. Mm-hmm. Tam těch jako druhů klamů je víc. Já bych jenom zmínil, že jeden z nejčastějších je asi záměna kauzality s korelací. Jo, ano. Příkladem by asi bylo, že když žijete v Africe, tak pak budete černý. Hmm. To znamená, dva nějaký jevy, které existují spolu, korelujou. To znamená, lidi, domorodci, původní africký obyvatelstvo má černou barvu kůže. Ano. A žije v Africe, to jsou ty dva jevy, takže se zamění ta korelace za kauzalitu. To znamená, když budete žít v Africe, tak to způsobí, že budete mít černou pleť. Často je to podle mě jako zmíněný v nějakých článcích, kde se třeba uvádí, že se udělal nějaký výzkum. Jo. A něco se tam objevilo. Zároveň, ale to nemusí znamenat, že tam byla příčinnost. Že lidi, co jedí jabka, tak nemají rakovinu, to znamená, jabka léčí rakovinu. Ano. To je hodně častý, no, tady tohle, zrovna. I ve vědě si na to musí dávat věci pozor. Proto často říkají, tohle je korelace, ale nemůžeme tvrdit kauzalitu, protože to nevíme. Může tam být spoustu jiných faktorů, které to doopravdy způsobují. A tady máme jenom korelaci, no. Mimochodem, jako pravá věda odhaluje jenom korelace. Ona ani doopravdickou kauzalitu odhalit moc nemůže. Jako na 100%. Nemůže si být jistá, že tam je kauzalita. Poslední, čím bych to chtěl uzavřít dneska. Dneska si myslím, že to bylo hodně výživný, ale já to ještě jsem to chtěl ještě zvýživnit. Důkaz kruhem. Mhm. To znamená, něco, co je předpokladem, tak je zároveň i tím důkazem. Jo, říká si tomu bludný kruh, že vlastně já dokazuji A, ale to A mám už v tom důkazu sam. Já vlastně závěr argumentu mám už v jeho premisách. To znamená, to, co mám dokázat, já dokazuji to dokazované dokazuje samo sebe, jo? Dokazované dokazuje samo sebe. No závěr argumentu je už v premisách obsažený. Že z A plyne A. Tak z A sice plyne A, ale to je hodně jako právě to je ten kruh, jo? Že to je vlastně... Mám si čistit zuby, protože si mám čistit zuby, no.
Tím pádem bylo by to třeba to, co se píše v novinách, musí být pravda. Podívejte se do novin. Je to tam napsaný. Přesně, že to vlastně ano. Nebo dolák je špatný, to je jasné z toho, že je dolák špatný. To zní dobře. Je to i pravda, mimochodem. Tak Tondo, děkuji ti dneska za vyčerpávající rozhovor. Ty se s Tomáši připravoval lépe než já, byl jsi skvělý, což je dobře, protože byl to skvělý přehled od tebe hodně, s tím, že já si nakonec myslím, že většina jako vzdělaných lidí tyhle chyby nedělá, respektive nedělá je ve chvíli, kdy jsou klidní. Když klidní nejsou, kdy právě mají ty emoce a kdy mají touhu něco dokázat, tak okamžitě se k těmhle chybám uchylují. A tam bych prostě doporučil, ve chvíli, kdy prostě mezi těmi diskuzními partnery je nějaké porozumění, vstřícnost, tak k těm chybám nedochází. Ale ve chvíli, kdy prostě tam je nějaká rivalita, boj, nepřátelství, tak se to těmito chybami jen a jen hemží. Takže pozor na argumentační klamy a přejeme vám hodně štěstí ve zdůvodňování. Pozor na klidnou mysl. Klidná mysl rovná se antichyby, antiargumentační klamy a naopak neklidná mysl přivádí strašně moc argumentačních klamů. Tak děkuju, Tondo, a budu se těšit příště. No, ještě jsem chtěl vlastně říct divákům, to tam nemusíš nebo můžeš, jak chceš, jim vlastně ukázat, že to máš na Spotify a že tam můžu najít i tvoje jiné díly. The Thomas Zidek podcast. Ano. Je to na Spotify, ale je to i na Google, díval jsem se, je to i na Google podcast, je tam ta etika s Antonínem Dolákem, ale jsou tam od tebe i další epizody, když se člověk prostě podívá, tak je tam spoustu epizod. Některé jsou v angličtině, některé jsou v češtině. Je to primárně Spotify, ale pak jsem viděla, že tak za 3 dny to pak s jistým zpožděním asi 3denním bylo i na Google podcast a na jiných podcastových aplikacích. Je to tak. Tak díky Tondo za reklamu a těším se na příště. Já taky, Tomáši. Děkuju. Užil jsi dnešní show stejně tak jako já? Tak klikni odběr!